Momentálně jsem v Praze, Ruzyni, nedaleko letiště. A právě zde, v těchto nízkých bytových domech, se uvolnil byt k pronájmu. Ale co mě na tomto bytě tak zaujalo, je to především ta lokalita. Pojďte, já vám to schválně všechno předvedu. To mě opravdu na této lokalitě fascinuje. Je ten místní klid a pohoda. Tady prostě bydlí jenom místní lidi. Sem nikdo do toho areálu nezajede. Já tady si procházím po silnici, 10 minut neprojelo auto. Prostě neuvěřitelné. Hned vedle bytových domů je zdravotní středisko, tedy zdravotní péče doslova na dosah ruky. Pro děti je zde k dispozici dětské hřiště s pískovištěm, s různými atrakcemi. A co se týká parkování, jak vidíte, tak zde téměř nikdo vlastně ani neparkuje. Tady rozhodně mít s parkováním problém mít nebudete. A navíc parkovací karta je zde za 150 korun na rok. Úplně úžasné. Já vím, teď už jste zvědaví na ten samotný byt, tak se na ně pojďme podívat. Velký světlý byt, velká okna, vysoké stropy. Dokážu si představit, že zde se dá strávit krásný kus života. U tohoto bytu si cením především nesmírně klidnou a příjemnou atmosféru, která zde panuje. A tím nemyslím jenom atmosféru klidu v tomto samotném úžasném bytě. Tím myslím i atmosféru v samotné lokalitě. Prostě ty upravené předzahrádky, květinové záhony. Prostě je vidět, že zde bydlí lidé, kteří mají ke svému bydlení vztah. Mají rádi klid a mají rádi taky hezké věci. Věřím, že vám pomohu najít vaše vysněné bydlení. A možná to bude právě tento byt. Těším se s vámi na viděnou při prohlídkách. Marek Izera z Bydlení na doporučení.